Dámy a pánové, tak tohle mělo být opuštěný vojenský bývalý prostor, ale jak jde vidět, tak si tady udělali stavební firmu. Jo. A kde kamera? A to nám vůbec nevadí, jo. Takže je to pěkně v pytli. No, takže je to tady bez těho bydlené. A na těch stránkách, co jsem to našel, tak to neplatí. To je zajímavé, je to tam aktualizované, což je teda hodně špatný. Takže pro příště nevím, jestli těm stránkám můžu dověřovat. To bylo všechno, vidíte, i kamerka tady je pěkně, kamerový systém. Takže to by bylo všechno. No, je to škoda, ale máme ještě náhradní urbex, jo, takže to připojím k tomu. A jdeme na to, doufáme, že to nepřejedem, protože jsme si to nezaznamenali, ale víme, kde to tak zhruba je. Tak, tady společně s Michaelem, jo. Takže jedeme tam aspoň něco. Náš vlastně urbex předtím, co jsme natočili, tak si myslím, že byl hodně dobrý a hodně riskantní, hele, tak to byl mazec, to jsem teda nečekal. Slyšeli jsme tam právě nějaké dveře a v ten moment jako jsem fakt měl strachy nahnáno, takže jako fakt mazec. No nic, tak to bylo všechno, je to škoda, že tam ta budova za námi nevyšla, co se dá dělat, i to se stává, ale jdeme na jiný průzkum úplně starého baráku, zarostlé to tam je a jsem zvědavý, co tam natočíme. Tak zatím. Čau. Narazili na takového sportáka, tak jsem si řekl, že vám to natočím, když jdeme kolem. Ty krásu, tak to je mazec, hele. Ten vypadá fakt dobře. Hele, nevím, co to je přesně za značku, ale vypadá fakt dobře. To je mazec. Hele, má to nějaký Polák, SPZ-ku vám točit nebudu. A vypadá to, ty vole, fakt dobře, hele. Ty krása, dobré auto. Takže tak. Až nám pěkně prší, takže fakt paráda. Nám pěkně začalo pršet, máme suprovní počasí a jdeme na náhradní urbex, jestli se nám prší, ale tak my se nezdáváme a jdeme to pro vás natočit. Jedeme kolem toho, tak proč ne? A jsem sám zvědavý. Je škoda, že tady nevyšel ten vojenský bývalý prostor, je to škoda. Bohužel, ale ještě, že to nebylo tak daleko od toho předchozího urbexu. Takže to bylo všechno. A zatím čau. You know I came through. You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays I cannot lay low. I cannot lay low. Yeah, I cannot lay low. You know I came through with the fuego. You know I came through with the fuego. You know I came through with the hot shit. Talk of the town, I'm a topic. This youngin' so fly like a cockpit. If I ain't the party, it's not lit. Stop all the talking, I'm popping. But to be honest, this shit is not shocking. I wanna be rich at the moment.